Vítajte tu lidé dobří, chudobní aj bohatí. Pojďte s náma chvíli pobyt, než se fažánk pokrátí. Náměstí Svobody v úterý zaplnili tanečníci a muzikanti v maskách a krojích. Uskutečnil se totiž jubilejní 10. ročník brněnského fašanku. Okolnosti vzniku a důvod pořádání masopustů v centru Brna vysvětlil hlavní organizátor akce Ladislav Urbančí. My jsme se před těmi 10 lety rozhodli, že chceme ukázat mladším obyvatelům Brna, dětem těch přistěhovalých lidí, co se do Brna, co v sídlišti žijí, jak vypadají tradice. Fašank, nebo jinak také masopust, je oslavou konce zimy a nadcházejícího 40-denního pustu. Proto je dnešek posledním dnem, kdy si lidé mohou vychutnat všelijaké dobroty. Například podle prodejců tyto tolik oblíbené smažené koblížky. Nejdůležitější částí dne ale nebylo jídlo. Lidé se těšili hlavně na průvod a na tanec s medvědem. Ženy, hospodyně si musely zatancovat s medvědem, s hlavní postavou toho masopustního reje, protože se to očekávalo a mělo to zase přinést prosperitu. Na fašanku šlo spatřit různé masky. Jejich výroba nebývá mnohdy snadná. Kostým je slamák, je vyrobený profesionálně podle muzea z Luhačovského zálesí, to znamená z Luhačovic, a je to z rákosu. Letošní ročník přilákal spoustu návštěvníků, což potvrdila i účastnice Lada Krejčí. Zatím jsem nadšená, protože je tady strašná spousta lidí, mnohem víc než kdykoliv předtím. Na fašanku panovala skvělá atmosféra celé odpoledne. Každá zábava ale jednou končí a nejinak tomu bylo i v Brně. Pro TV Stisk Dominik Hok a Luboš Jirsa.